dobře. Dneska jsme jeli na paní učitelku. Jmenovala se Eva Skalová. Naše se jmenovala Eva Filipská, ale je docela hodná paní učitelka. Já si vezmu. Počkat! Ty jsi mi snědla moji čokoládu? Oh. Ne, nesnědla! A kdo by to byl asi jiný? Asi ty, ne? Ne. Jo, a jo, chodem. Ta čokoláda byla fakt dobrá.